voda. Dívej, tady byly určitě nějaký vany. No, vany a výřivky. Vany a výřivky. Tady byl chlaďák. To jsou takový ty velké dveře. Nic není a tady... To jsou vyrvaný dveře. Věr. To byly nějaký... Nic, tady není. Toto bylo nějaký skladovací to No, zařízení. tady byl asi vypínač. Tady jsou lidi, ledy ještě, krápníky. A tady jsme byli. Vidíte? Tam to kape. Jdeme dovnitř. No. Aha. Ty krása. To je ohořelý. Halo? Tady je vypínač. Tady to je úplně, vidíte, jak to tady spadlí? Tady byly ty masážní vany. Jo, teď jsme byli Já těch řemíků, na to nechceš šlápnout. No to ne. Totiž to teče. Jo, vidím, dobrý. Teď to je úplně propadlý, tam nepůjdeme radši. Vidíte, jo, celý propadlý. To je ta díra, jak jsem mluvil. To byl určitě nějaký sál lidi. Zkusíme to nějak oběhnout dozadu, aby jsme to museli chodit oknama. Takovej kostelík, no, kostelík, pergolka. Jdeme dovnitř. Tak, toč si tady už, jo, zase. Je tady nějaký, dívej, Mirušenka, tak to bylo, už budu držet ruku. To je nějaký nádvoří tady. Jo, určitě. Tady bylo nádvoří, jo, tady třeba měli židle, tady seděli. Jo, to určitě tady seděli. Ale střecha nevypadá jako rozbitě tady. Ale strop potom To stropy jo, ale jako není to takový hrozný. Jak... Když to tady všechno spadlo, na čem stojíš, to bylo nahoře. To bylo nahoře, ale jako ty desky nejsou jako rozbitý. To je nějaký sál určitě byl, jak jsme říkali. Tam ještě to, taková ta modrá. Tam bylo pódium nějaký vzadu. Tady bez tak byly ty parkety ještě na té podlaze. Určitě bylo pódium, protože tam jsou ve vzduchu dveře, to by tam dělali, že? Víš, tam hrála muzika vzadu? No, určitě. Tak, ten strop vůbec zachovalej. Není rozbitý. Ten mega zachovalej. Asi jediná místnost tak. Víte? Jaká chodba. Máme novou baterku. Ale... Ty spal nějaký? Bezňák asi. Musíme nahoru, ale ten jsou nějaký schody. No. Půjdeme o jedno patro výš. Na další budovy. No. Hej. Halo? Nikdo tady není. Hajzlíky. Na balkóně. Tady je nějaký ten. Tady byl nějaký balkon určitě. Ještě starý okna. Na to vás nebudu šahat. Jen se kouknu dál lidí. Tak vás tohle bude bavit, tohle speciál. Za 60 odběratelů. Grafit takový. Já to neuznávám, ale ten je pěkný. Jo? Že? Jako jo. Aby nám to neodstranili přes ty grafity. Tady musí být nějaký pokoje. No určitě. Nemám na ty grafity, ale... A tady je propadlý strop lidí úplně, tam se bojím mít, ale jdeme. Co bych pro vás neudělal. Je tady něco? Jo, ty příčky z toho dřeva, které si dělali, že? Ty to vykopli asi. No, dívej se ten... To vykopli. Ze dřeva. Ale muselo to být krásný, tady dívej, v lese ten výhled. To jo. Pecka. Tak asi už 50 let, 30 let, 40 opuštění. Tak pojď tady za mnou jenom. Jdem dovnitř. Úplně probocený. Úplně. Dívej, je zborcený celý. Tady? Tady celý. Tady úplně taky. A tady úplně, tady by vám spadlo na hlavu lidi. Jdeme dál. Dívej si ty zářivky tady. A jako už jsou rozbitý, ale pořád tady jsou. Přece. A to je vše.
koupelka. Koupel. Tady koupela. To má koupel. Nevím. Sama koupela. Halo? To je všude stejný, ne? No. No. Trafačka, to je do dvora. To je to ubouraný. Vidím. Ty by měly být ty bazény a všechno. Měly být ty bazény. Říkali. To jsou hajzlíky. To je vchod hlavní. Je schody. Prčicí. Ale šlo by ještě. Hlavní chod. Dívej se, to je prosvítá, víš, tak si to může spadnout ty schody. Škoda. Jdeme ještě dodál. Vidím, Jdeme ještě dozadu. tam je to propadlo, víš. No co, to budou ty bazény. To většinou bývá v těch spodních. Jako nahoře těžko je bazén. By byl. Aha, bazén. Bazén lidi. Se dostaneme tam. Pojďte. Bazén. Jdeme. Tak tady bude vchod. Je. Hej, díra už. Díra. Tam už jdeme se, už to propadlo. Tam ani já nepůjdu radši. Tady je ten bazén. Hej, dobře. Tak to je hustý. Když se muselo hezky bydlet a ty víkendy 2020. A teď to už je sesypaný. Ale bazén luxus. Záchod, propadlá střecha. Tady nic není, tady jenom to. Tady byly pojistky, trafačka. No, trafačka. Tady ten strop je rozbitý. To byla rozvodna nějaká. Takže tady byla asi nějaká strovna nebo kotelna. Komín. Ještě zastávka nějaká. Tady pumpovali vodu. A tady je nějaká čistírna vody nebo něco. Vůbec nevím.